Tento posad obsahuje originální archivní a speciálně obnovené záběry. Rok 1941. Nacistické Německo ovládá kontinentální Evropu. Je životně důležité zničit vojenskou sílu nacistické diktatury a průmyslové zázemí, které ji podporuje. Potřebovali jsme letadlo, které by bylo schopné dostat se za nepřátelské linie a ničit jejich zásobovací cesty. Je jen jediný způsob, jak přímo udeřit na tento krutý režim. Velitelství bombardovacího letectva si to uvědomovalo a začalo přebírat boj s nepřítelem. A to byl těžký úkol. Jeden typ letadla se stal reprezentantem odvahy a odhodlání všech, kteří s ním létali a bojovali v této neúprosné a zničující letecké bitvě. To letadlo bylo ve své době nejmodernější, ale mnohem více záleželo na posádce než na letadle. Bylo to velmi dobré letadlo. Jeho bojové vlastnosti budou mít významný podíl na porážce nacistického Německa. Některé jeho bojové mise se stanou součástí dějin letectví. Toto je příběh výjimečného těžkého bombardéru druhé světové války Lancasteru, vyprávěný muži, kteří s ním létali. History uvádí Lancaster ve válce. Tak jako to už dělali mnohokrát v této dlouhé a ničivé válce proti nacistickému Německu, posádky bombardovacích letadel přicházejí na instruktáž, ve které se seznámí s detaily cílů na dnešní noc. Přišli jsme do instruktážní místnosti a tam vždycky visela obrovská mapa Evropy a na ní byly kouskem pásky označena místa cílů. Nechtěl jsem, abych dostal povolávací rozkaz, protože to by znamenalo jít do pozemní armády a na to jsem se psychicky necítil, tak jsem se přihlásil dobrovolně k letectvu. Požádal jsem, abych se mohl stát pilotem a bylo mi řečeno, že je na to čekací listina na rok a jestli nechci být pozorovatelem, jinými slovy stát se navigátorem. V těchto dnech chtěla být pilotem většina chlapců, přes odpor mého otce, protože on byl za první světové války řidičem a nechtěl, abych já lítal. Odjel jsem do Rodezie a cvičil se na pilota, ale pak jsem dostal malárii a byl jsem z kurzu vyškrtnut. A tak jsem odjel do Jižní Afriky a cvičil se jako zaměřovač. V té době, v roce 1943, byly ztráty letců tak vysoké, že jednoho dne mi řekli, ne, nemůžeš se stát radistou, staneš se střelcem. A tak jsem se stal střelcem. Po několika výcvikových táborech v Anglii jsem byl převelen do Spojených států k tamnějšímu letectvu. Když jsme se vrátili zpátky, museli jsme se učit řády RFA. Cena, kterou zaplatili za boj za svobodu letecké posádky, byla extrémně vysoká. Moje vlastní peruť byla během mého operačního nasazení číselně dvakrát vymazaná. Proto nikdo z nás nečekal, že se dočká konce svého nasazení. A zvláště, když jsme se blížili ke konci, tak jsme to cítili. Dočkám se konce a nebo ne. Vyžadovalo to velkou odvahu, než jste vstoupili na palubu letadla uprostřed narůstajících ztrát letadel a leteckých posádek s malou nadějí na přežití. Jednou jsme potkali jednu posádku. Ti byli celý nadšení, že jdou na svůj první bojový let. A my jim říkali, ať vám přeje štěstí. A to bylo naposledy, co o nich někdo slyšel. Slovo naposledy se při přípravě mnohokrát vracelo, protože jste psal možná svůj poslední dopis, možná jste jedl své poslední jídlo a vykouřil jste si možná poslední cigaretu. A pak noc co noc
letci, všichni dobrovolníci absolvovali dlouhé lety pod nepřátelskou oblohou s úkolem ničit nacistické válečné úsilí. To bylo to, čeho jsme chtěli dosáhnout. Zničit co nejvíce nepřátelského průmyslu a zaměstnat co nejvíce lidí při obraně Německa vším, čím to šlo. Při protiútocích proti nacistickému Německu se tou hlavní silou britského bombardovacího letectva stanou letadla Avro Lancaster a muži, kteří s nimi létali. Uskuteční nejvíce vzletů a přistání a přepraví i větší tonáž bomb než jakákoliv jiná letadla. Britské letectvo vstoupilo do války s dvoumotorovými letadly, která se nemohla srovnávat s nepřátelskými stroji, kterým měla vzdorovat. Hitlerovy armády, podporovány Luftwaffe, vstoupily přes Benelux do Francie. Muži a stroje bombardovacího letectva se připojili k boji za narušení jejich postupu. Byl to marný boj. Blenheimy byly v těch dnech pro nepřátelské jednomotorové stíhače jako sedící kachny. Blenheimy také utrpěly v bitvě o Francii velmi vysoké ztráty. Mnoho jich bylo v boji sestřeleno. Vlastně celé letky byly někdy sestřelený. V požadavcích moderní války byla tato letadla se základním vybavením a omezeným doletem zcela nevhodná k úkolům, které byly na ně kladeny. 17. května 1940 bylo na místo zvané Jean Blou vysláno 12 Blenheimů. Kolik si myslíte, že se z těch 12 vrátilo? Nikdo. Nikdo se nevrátil. Za toto poznání byla zaplacena vysoká cena. Byli jsme jako kachny. Slavné bojové letky, letky z letišť Hampton, Whitley a Blenheim byly v roce 1940 takřka zničeny. V Dunkerku byla britská armáda evakuována. Británie zůstala sama. Jedině bombardéry mohli přenést válku zpátky do nacistické říše. Vraceli jsme se zpátky do boje a jedině my jsme byli schopni zvednout Hitlera z gauče. Nedostatek vybavení a přístrojů pro přesnou navigaci a zaměřování způsobili, že pouze jedno letadlo ze tří uspělo na vzdálenost 5 mil do svého cíle. 50% bomb spadlo do otevřené krajiny. Číst mapu není tak snadné, zvlášť když letíte rychlostí skoro 300 km za hodinu. To je 5 km za minutu a jestli 20 vteřin přemýšlíte a provádíte výpočty, tak to za tu dobu urazíte pořádný kus cesty. 7. listopadu 1941 169 letadel uskutečnilo nálet na Berlín. Méně než polovina se dostala nad cíl. Na nacistické hlavní město spadlo jen několik bomb. Na zemi bylo 9 lidí zabito a 32 zraněno. Při této operaci zahynulo 120 leteckých posádek. A samotná Británie se pak stala terčem divokých vzdušných útoků. Začali bombardovat otevřená města, nejen Londýn, ale i Coventry, Plymouth, Manchester a mnoha další. Během války bylo při německých náletech na Británii zabito přes 43 tisíc civilistů a mnohem více jich bylo vážně zraněno. Bezohledný způsob vedení války nacistickou válečnou mašinérií vyvolal nenávist k Hitlerovi a jeho lidem. Co byste si myslel o nás, kdybychom letěli nad Berlín a dělali jim to samé? Taky mě to napadlo, aby to bylo trochu horší než tohle, aspoň tomu neřádovi, co tam je. 10x víc bomb na ně, je mi líto žen a dětí v Berlíně, ale co ty ženy a děti v téhle zemi? No, kdybych byla mužem, šla bych na ně a udělala jim to samé, co oni nám tady.
Vytvořilo to naléhavou potřebu takového letadla, které by mohlo proletět pod nepřátelskou oblohou okupované Evropy a udeřit přímo na srdce Třetí říše. Je vyvíjena nová generace bojového letadla. Čtyřmotorový těžký bombardér. Jsou to Sterlingy, Halifaxy a letadlo, které bude označeno za nejlepší bombardér druhé světové války. Avro Lancaster. Nesklameme a ani se nezlomíme. Nevzdáme se a ani se neunavíme. Dejte nám nástroj a my tu práci doděláme. Avro Lancaster se stane součástí úsilí bombardovacího letectva o zničení nacistického průmyslu. Bude hrát hlavní roli v této operaci, ale jeho vznik spočívá v jiném, mnohem méně úspěšném návrhu. Tři roky před vypuknutím války se strojil Roy Chadwick, hlavní konstruktor společnosti Avro, na objednávku ministerstva dvoumotorový střední bombardér, poháněný dvěma motory Rolls-Royce Vulture. První prototyp tohoto letadla Avro Manchester vzlétl 25. července 1939. Problémy byly hned patrné. Motory Vulture nebyly dostatečně silné a během letu byly s nimi problémy. Nicméně, když o 6 týdnů později vypukla válka, byl bombardér Manchester nasazen do služby. Ale motory Vulture často selhávaly a jejich přehřátí způsobovalo požár. Navzdory různým úpravám trpěl Manchester i dál častými problémy, které se odrážely v jeho nasazení a spolehlivosti. Manchester byl zcela poddimenzovaný a v podstatě celkem k ničemu. V Avro mezitím Chadwick a jeho tým pracoval na proměně Manchesteru v silný čtyřmotorový bombardér s velmi úspěšnými motory Rolls-Royce Merlin, které nahradili nespolehlivé Vulture. Roy Chadwick prodloužil křídla na každé straně o 138 cm a osadil je 4 motory. A to bylo naprosto ideální řešení. Vrtule je přemístěna k letadlu a napříště se stane jeho neoddělitelnou součástí. Letadlo s názvem Merlin Manchester nebo Manchester MK3 nazývají jeho konstruktéři z důvodu utajení neoficiálně Lancaster. Rozpětí křídel Manchesteru 27,5 metru je prodlouženo, aby se na ně dali dát další motory. Toto prodloužení křídel také podstatně zlepšilo letové vlastnosti. Letající prototypy nového letadla jsou okamžitě velmi úspěšné. Tohle letadlo předběhlo svou dobu. Technologicky to bylo fantastické letadlo a mělo také spoustu výborných vlastností. A jméno, které se stane legendou, je teď už oficiální. Lancaster 1 je předán do sériové výroby. Bylo krásné, o tom není žádných pochyb. Roy Chadwick navrhl opravdu prvotřídní letadlo. Nebylo navrženo pro pohodlí. V podstatě to byl kovový trup se vzpěrami, které podpíraly křídla s motory, a pak tam byla spousta kabelů a elektronické výbavy. Lancaster podědil po Manchesteru jeho nejlepší vlastnost – velký a volný prostor pro uložení bomb. Typickým nákladem bomb bylo 15 000 librových bomb, nebo velká puma a menší bomby, což byla 4 000 liber těžká bomba a 12 zápalných pum. Američani toho nemohli nakládat tolik, jako se vešlo do Lancasteru. Když se rok 1941 chýlil ke konci, vstoupil Lancaster do činné služby. Velitelství bombardovacího letectva získalo nového velitele, přímočarého a nekompromisního hlavního maršála letectva Artura Harrise. Nacisté vstoupili do této války s dětinskou představou, že budou moci bombardovat všechny ostatní. Zaseli vítr a teď budou sklízet bouři. Vzdušná bitva za porážku nacistického Německa se vede bez rukaviček.
Veškerá síla bombardovacího letectva bude využita k rozvrácení center německé válečné produkce tak, aby to otřáslo přesvědčením dělníků, vyrábějících zbraně a aby opustili své továrny. Civilisté v Německu mohou snadno uniknout těmto útrapám, když opustí svou práci a odejdou ven na pole, odkud mohou pozorovat své hořící domy z bezpečí. 3. března 1942 Lancaster uskutečnil svůj první operační start. Je to nenápadný debit pro tak pozoruhodné letadlo, když se 4 Lancastery zúčastní noční operace a přenesou námořní miny k německému pobřeží. O 7 dní později přijde pro Eurolancastery první bombardovací nálet. 2 Lancastery se připojí ke 124 ostatním letadlům při nočním náletu na německé město Essen. Během náletu jsou ztraceny 4 letouny. Na zemi ve městě, které je sídlem mnoha muničních továren, ale nálet způsobil jen nepatrné škody. Zvyšující se počet Lancasterů se teď stále častěji připojuje k bombardovacím svazům. A piloti, kteří přecházejí na Lancastery z jiných typů letadel, rychle oceňují jejich kvality. Lancaster bylo úplně jiné letadlo. Bylo mnohem lehčí, mnohem snáze ovladatelné, dobře reagovalo a velmi dobře se dalo ovládat. 17. dubna 1942 se 12 Lancasterů připojuje k náletu zadenního světla hluboko na území Německa. Přesnost navigace a bombardování jsou zcela zjevné. Je to nálet na 2000 km vzdálené bavorské město Augsburg, ve kterém jsou továrny na výrobu naftových motorů pro německé ponorky. Když se v nízkých výškách prodírají ke svému cíli, jsou bombardéry napadány nepřátelskými stíhači a protileteckou palbou. Navzdory ztrátám překoná 8 Lancasterů všechny překážky a shodí své bomby na cíl s velkou přesností. Z 12 Lancasterů, které se zúčastnili náletu, se vrátilo pouze 5 těžce poškozených. 49 leteckých posádek bylo ztraceno. Major letectva John Nettleton, který před 5 týdny vedl operační let uskutečnění Lancastery, dostal za svou účast na této operaci Viktoriin kříž a stal se národním hrdinou. Objížděl továrny v Británii a povzbuzoval dělníky. Musím vám moc poděkovat. Je opravdu moc důležité, že tam nad Německem vyvoláváme peklo. A ujišťuji vás, že čím víc vy nám toho dáte, tím víc tam my uděláme. Výroba motorů pro ponorky se v Augsburgu zastavila. Ale znovu se rozeběhla jen za několik týdnů. Tak velké ztráty pro tak malý výsledek byly nepřijatelné. Jestliže velení bombardovacího letectva chtělo ve válce pokračovat, muselo přistoupit na noční lety. Nemohli jsme dělat nic jiného. Lidé si mysleli, proč byste nemohli bombardovat ve dne. To by bylo k ničemu, všechny by nás sestřelili. A co kdybyste zpřesnili bombardování? To by taky nešlo, neměli jsme přístroje pro bombardování v noci. Jestliže máte 15 bomb a schazujete je v půlvteřinovém intervalu, potrvá to 7,5 vteřiny od pádu první bomby k poslední. A jak daleko Lancaster za tu dobu 7,5 vteřin doletí? Bude to dost daleko mezi první bombou a tou poslední. A proto taky hodně bomb spadne mimo cíl. V Rurské pánvi se těží 80% uhlí, které Německo potřebuje, a vyrábí se tam 75% německé ocele. A tato síť válečného průmyslu je obklopena velkými německými městy. Německá obrana je soustředěna kolem těchto velkých závodů, které jsou chráněny výkonnou protivzdušnou obranou a nočními stíhači naváděnými světlomety a elektronicky radary.
Světlomety mohly být problém. A měli i něco, čemu se říkalo hlavní světlomet, který měl modré světlo a když vás zachytil, tak byl řízen radarem a nemohli jste se ho zbavit. Letci bombardovacího letectva se budou setkávat se stále intenzivnější obranou, když maršál Harris zesílí bombardování Třetí říše. Kolín, Líbek, Rostok. To jsou jen začátky, ale pro nacisty opravdu vážné varování. 30. května 1942 se 73 Lancasterů účastní zatím největšího náletu v této válce. Celkem 1047 letadel udeřilo na Kolín nad Rýnem. Na smrt nemyslíte, myslíte na svůj úkol, který musíte splnit. 41 letadel bylo ztraceno. V Kolíně zastavuje výrobu celkem 36 velkých továren. 70 dalších snižuje svou výrobu na polovinu. Za měsíc je ale i ve zničeném městě výroba zpátky na původních hodnotách. Arthur Harris je přesvědčen, že bombardovací letectvo se svou smrtonosnou silou stalo vítěznou zbraní. Chce, aby nepřátelská centra byla napadána větší silou a opakovaně. Ve svých rukách máte prostředky ke zničení většiny zdrojů, kterými je udržována nepřátelská válečná mašinerie. Nandáme jim to. A tvrdě. Hitlerův sen o naprostém vítězství se nenaplnil. Požaduje stále větší výrobu v závodech německého válečného průmyslu. Bombardovací letectvo prochází tvrdou zkouškou v přítmí noci a v ohni války. Velitelství britského bombardovacího letectva je spolehlivým zastáncem přesvědčení vrchního velitele o zkrácení války. Je mnoho lidí, kteří tvrdí, že bombardování nikdy nemůže vyhrát válku. My na to říkáme, že tohle nebylo ještě nikdy vyzkoušeno a že to teprve uvidíme. Posádky bombardérů jsou si vědomi, jak důležitá je jejich role při ničení německých válečných sil a jak vysoké oběti si to vyžaduje. Na jedné straně jste chtěli do toho jít a mít ten let ve svých 30 letech za sebou. Ale na druhou stranu jste nechtěli jít, protože jste z toho měli strach a znali jste všechna možná nebezpečí a rizika, která to přinášelo a nebylo jich málo. Okamžiku, kdy jste vstoupili do instruktážní místnosti a podívali jste se na tabuli s mapou, která byla zahalena rouškou, kterou za chvíli zvednou, tak přímo před vámi byly pod tou rouškou patrné značky a vy jste věděli, že to jsou cíle. Každý člen posádky měl v té chvíli svou práci a každý člen posádky se spoléhal na ty ostatní, ať už to byl pilot nebo střelec. A všichni věděli, že kdyby neodvedli plný výkon, tak budou životy všech v ohrožení. Každý je důležitý pro každého dalšího, je to skutečná týmová práce. Přežijete nebo zemřete s pomocí svých kamarádů. Posádku Eurolancasteru tvoří 7 mužů. Mladí letci s průměrným věkem 22 let. Nejstarší z naší posádky byl přední střelec, tomu bylo 29. A o něm jsme si mysleli, že je hodně starý. Zbytek z nás byl těsně po 20. A v ostatních posádkách byli také ještě mladší. Místo zaměřovače je v plexisklové bublině na nose letadla. Za a pod pilotem a palubním inženýrem jsou radista a navigátor. Byl jsem za svou obrazovkou a dělal výpočty. Byl jsem tak zaměstnán, že jsem se opravdu vůbec nestaral o to, co se děje venku. Neměl jsem na to čas.
A když jste měli zpoždění, snažili jste se to trochu dohnat. To byla práce navigátora, aby řešil tyhle problémy. Ale můj palubní inženýr zase nechtěl, abychom túrovali motory. Tomu zase kazilo výpočty o spotřebě paliva. A jeho píchou bylo, abychom s Lancasterem letěli jednu míli za jeden galon. Pozice radisty je v Lancasteru blízko kabinového topení, a tak i když teplota ve výšce 20 000 stop mohla v noci spadnout i pod minus 40 stupňů, byla jeho pozice utopení jen pochybnou výhodou. Problém byl v tom, že to bylo jen 5 cm ode mě. A tak jsem se tam škvařil jako špekáček. A dál byla otevřená chodbička a samozřejmě, že tam nebylo nic, co by bránilo tomu, aby tam různými dírami nepronikal ledový vzduch. A tak tam foukal chladivý, mrazivý vzduch a přitom na vás sálalo to topení. Tak takové to tam měl radista. Daleko vzadu v trupu letadla, oddělená od zbytku posádky, byla pozice středového, horního a zadního střelce. Zvláště pozice zadního střelce byla zcela izolovaná. Krčil se tam za 4 kulomety Browning a byl tak vystaven živlům i střelám pro následujícího nočního stíhače. Až vzadu na úplném konci letadla, zavěšený uprostřed vzduchu. Jen těžko si můžeme představit postavení zadního střelce v tak úzkém prostoru, že nemohlo mít na sobě ani padák. Vyhlídka na to, že by byl ve své věžičce jako v pasti, kdyby jeho poškozené letadlo padalo z oblohy, je opravdu neradostná. O to se nepřátelská letadla snažila ze všeho nejdřív. A tak slovo, které jsme v těch dnech říkali nejčastěji, bylo, že je to velký risk. Velký risk. Když byl velitelstvím bombardovacího letectva vybrán cíl, bylo to rozesláno na perutě a letiště se začala hemžit, když začaly přípravy na další operaci v nepřetržitém vyčerpávajícím boji. Letadla se tankovala a nakládala bombami, jedlo se poslední jídlo a balili padáky. I když nám Wavky vydávali padáky, tak vždycky vtipkovali. Přineste nám to zpátky, kdyby to náhodou nefungovalo. Vždycky jsem měl takový pocit, že to letadlo patří pozemní posádce a že vám ho jen půjčují, abyste udělali svou práci. Nemohli jste si ho bez nich vzít, nemohli jste se v něm bez nich proletět. Byli to vojáci, bez kterých by to nešlo. Není možné pozemní personál dost vynachválit. Byli absolutně prvotřídní. Byli dokonalí. Když se tankovalo a nakládali bomby, posádky čekali, až budou moci nastoupit. A to byl pro některé čas největší úzkosti. Měl jste po instruktáži, věděl jste, co máte udělat. Tak jsme se shromáždili u letadla a čekali, až nastoupíme. A to byl pořádný nervák. Nechtěli jsme o tom mluvit, snažili jsme se to zakrýt. Byly to velmi špatné okamžiky, dokud jsme nenastoupili do letadla. Když se slunce sklánělo za obzor, posádky nastupovaly do letadla. Motory se roztočily. Čekali jste, až budete mít zelenou, abyste startovali, roztáčeli jste motory, a letadlo poskakovalo a třáslo se na špalcích a na brzdách a pak se rozjelo dopředu. A potom, když jste otevřeli plyn naplno, palubní inženýr vzadu za mnou zvedl ruce a pomáhal mi tlačit na plyn, aby byl opravdu na maximum. A plyn musel být opravdu na maximum, plně otevřený, protože to bylo hodně těžké letadlo, aby se odlepilo vůbec od země. Ty 4 motory mu dávají úžasnou sílu, ale s jejich řízením nebyly nikdy žádné problémy. Řev Merlinů, to bylo něco, co se nedá tady popsat. To bylo něco fantastického, ta síla. A když jsme uháněli po runway a potýkali se s přitažlivostí a uháněli stále víc a víc, až jste měli strach, jestli se vůbec vnesete ještě předtím, než se dostanete na konec runway, a pak najednou na konci runway to udělalo vám. A už jste letěli vzhůru jako ve výtahu. Sleduji výšku. Sleduji všechno. Dobře. Zlomte vás všichni. Všichni, co jste tohle udělali, i vy všichni, co tu teď jste.
Stovky letadel se shromáždily na místě setkání nad východním pobřežím Anglie, kde se piloti na potemnělé obloze seřadili k letu na určené cíle. Letěli vstříc obrovskému systému protivzdušné obrany. V německém systému protivzdušné obrany sloužilo skoro milion lidí. Další 1,5 milionu se zabýval sledováním náletů a nápravou napáchaných škod. Kolem německých průmyslových měst bylo rozmístěno na 150 tisíc protileteckých děl. Na překonání zuřivé nepřátelské obrany byla zvolena nová taktika. Na cíle podle ní nenalétávaly postupně jednotlivé formace bombardérů, ale letěla tam všechna letadla najednou v jedné vlně a rozdělovala je jen výška a vteřiny. Sled bombardérů je asi tak 1 míli široký a 0,5 míle dlouhý. Bylo to tak 700 až 800 bombardérů a všechny letěly na jedno místo. Pro nás z toho vyplývalo, že se musíme držet pohromadě, co nejblíž v jednom sledu. Letali jsme ve vzdušném víru těch před námi a hodně to s námi házelo. Doufali jsme, že ta ohromná masa mnoha letadel těsně u sebe nepřátelskou obranu zlomí. Bylo to velmi nebezpečné. A tohle všechno byl zlý sen pro dispečery leteckého provozu. Jak zaměřovač, tak radista na mě křičeli, že se k nám blíží z boku jiné letadlo. Já jsem to jen tak zahlédl, byl to další Lancaster. Musel jsem naše letadlo o jeden sloupec zvednout a vyrovnat a on popoletěl trošku dopředu a o něco klesl. Byli jsme tak blízko, že jsem viděl záři jeho přístrojové desky, když letěl pod námi. A můj zadní střelec říkal, že si s jejich střelcem mohl potřást rukou, když jsme se vzájemně míjeli. Letalo se skutečně velmi, velmi blízko. Němci byli zaskočeni intenzitou náletu na jejich města a reorganizovali svou obranu. Noční stíhači nebyli pozemní kontrolou už naváděni na jednotlivé cíle. Místo toho hlídkovali nad cílovým městem a čekali na svaz bombardérů, aby na něj udeřili. Řítili se dolů ve vlastní protiletecké palbě a napadali bombardéry, jejichž siluety viděli v záři ohňů pod sebou. Lancaster při bombardování letěl rovně a držel výšku a byl tak snadným terčem. Najednou jsme viděli jiný Lancaster, jak vybuchl v plamenech. A dodnes si pamatuju, jak Leo, můj kapitán, na nás křičel: dávejte pozor, příště to můžeme být my. V takové divoké bitce bylo mnoho ztrát. 11 300 posádek bylo zabito v prvních 3 letech války. A více než 12 000 jich zemře jen ve 4. roce. Noc, která měla bombardéry chránit, už nebyla účinná. Bitva, která se odehrávala pod tmě, se změnila na novou, ještě zuřivější formu boje. Svazy spojeneckých bombardérů měly za úkol ničit a rozložit německý vojenský, průmyslový a ekonomický systém. Letadla jsou teď vybavena celou řadou elektronických zařízení, vyvinutých k tomu, aby zmátla nepřátelskou obranu. Jedno z nich je překvapivě jednoduché. Windows je kódové označení pro tisíce aluminiových proužků, nastříhaných na přesně určenou délku. Když jsou schozeny z letadla, klesají zvolna k zemi a jejich kovové mračno odráží radarové paprsky a zahlcuje obrazovky obrany. Jejich obrazovky byly jako prázdné, zahlcené překrýváním. Zpočátku to bylo překvapivě účinné, ale čím více to používalo, tím to bylo méně efektivní. Když na každý nový vynález najde nepřítel obranu, piloti a posádky musí létat do stejného kotle střelby a ohně. Vždycky chvíli před cílem už bylo cíl vidět a vy jste jen doufali, že tím vším proletíte. Říkali, že vystřelí nahoru všechno, kromě kuchyňského dřezu. Světlomety protínají noční oblohu a hledají cíle pro děla, která je mají sestřelit.
Najednou vás zachytí světlomet a ze zkušenosti víte, že nesmíte spanikařit. Musel jsem letadlo otočit a snažil jsem se uniknout, jak to jen šlo, aby mě světlomet ztratil. A po celou tu dobu na mě stříleli. A tak jsme dali plný plyn, sklonili nos letadla dolů a řítili se rychlostí skoro 700 km za hodinu, což bylo mnohem víc, než jak Lancaster normálně létal. Velmi často zoufalý pokus o únik ze smrtícího paprsku selhal. Když Lancaster dosáhl cíle, únik nebyl možný. Letadlo muselo letět rovně a držet výšku. Museli jste se soustředit. Nesměl jsem se ohlížet na obranu, musel jsem si hlídat tu továrnu a proto jsme tam byli. Celá posádka vždycky říkala, pro boha svatýho, schoď to, ať už odsud vypadneme. A pak jste slyšeli ta dvě magická slova. Bomby odhozeny. Ale ani potom nebyl čas na odpočinek ani na nepozornost. Messerschmitt 110, z toho byl strach, protože se objevoval nečekaně. Když jste ho neviděli, tak byl konec. Protože pod jeho palebnou silou jste prostě vybouchli. Mějte oči otevřené. Umíte si představit, co takový přímý úder udělá s Lancasterem? Když byli stíhači spatřeni, silný Lancaster byl schopen překvapivě manévrovat. Německý noční stíhač letěl přímo na nás. Palubní inženýr varoval, viděl jsem ho a kapitán ho viděl hned na to. Tak jsem začal křičet do vývrtky. Padali jste velkou rychlostí a pak jste strhli řízení a nasměrovali letadlo jinam. Vystoupali, co to šlo, a to všechno v plné rychlosti. Přitom jste ztratili orientaci, přitažlivá síla je ohromná, ta vás přimáčkne k věži. Mnoho poškozených letadel se nedokázalo vrátit na základnu. Piloti budou nuceni přistávat se svými poškozenými letadly i daleko od domovské základny. Všude kolem nás se dějí hrozné věci. Dvě naše letadla se srazila jen 500 metrů před začátkem přistávací dráhy, přímo nad letištěm. Většina posádky přitom zahynula a pak další letadlo narazilo na zem. 17. května 1943 letí 19 Lancasterů 6. 17. perutě na operaci Chastise, na útok na přehrady v Porúří. Speciálně upravené Lancastery nesou skákavé bomby vyvinuté Barcem Wallisem. Velké, přes 4 tuny těžké miny naplněné vysoce explozivní látkou měly rotovat a poskakovat k hrázi přehrady a narazit na její stěnu dříve, než explodují. S využitím VKV vysílačky udržuje Guy Gibson, velitel útoku, přímý kontakt se všemi svými letadly. Navádí je na cíl a usměrňuje dráhu jejich letu. Bylo to první použití techniky Master Bomber. Je to technika, která bude využívána pro vyhledávání cílů a upřesňování náletu. S nejmodernějšími navigačními přístroji a dokonale vycvičen pro přesné bombardování je nad cílem první naváděč a vyznačuje přesné cílové body. A když se dostali nad cíl, tak shodili trasovací značky, které jste mohli vidět a mohli podle nich bombardovat. 6. června 1944, den D, armády spojenců se vyloďují na plážích Normandie. Hlavní snahou bombardérů je teď ničení obranných zařízení před útočícími armádami. Lancastery jsou jediná letadla, která mohou nést velké takřka 6-tunové a 7 metrů dlouhé bomby Tallboy a dokonce i větší 10-tunové bomby Grand Slam, obě vyvinuté Barncem Wallisem. Železobetonové kryty, úkryty ponorek, viadukty, železniční tunely, bunkry prostřelu V1 a V2, dokonce i německá bitevní loď Tirpitz, ukrytá v norském fjordu.
To vše byly cíle pro Lancastery upravené k přenosu těžkých trhavých bomb. Tyto bomby s mohutnou výbušnou silou a s velkou přesností zasahovaly své cíle. Února 1945 operace Hrom. 796 Lancasterů se zapojuje do hlavního útoku, jehož cílem je německé město Drážďany, považované za velmi významnou železniční a silniční křižovatku. Pro posádky bombardérů je to další dlouhá a nebezpečná mise. Byl to přesně ten případ, kdy jste měli udělat určitou práci a každý udělal, co nejlépe mohl a přitom doufal, že i to málo, co udělá on sám, zkrátí válku o další malý kousek. Válka je válka. Nevyhnutelně se vyžaduje své oběti, stejně jako tomu bylo při bombardování Londýna, Coventry a mnoha dalších míst. Je to nálet, o jehož smyslu se dodnes diskutuje. Intenzita bombardování v kombinaci se situací na zemi vytvoří ohnivou smršť. Pro lidi tam dole to bylo Dantovo peklo. Bombardování Drážďan obrátí pozornost na civilní oběti, které zahynou při spojeneckých útocích. Jsou zde názory pro i proti o významu Drážďan jako vojenského cíle. Za iniciátora tohoto náletu je označován Sir Arthur Harris. Poskvrní to jeho pověst na dlouhá příští léta. Ale názory na tento konkrétní nálet jsou dodnes různé a protichůdné. Já sám jsem o tom hovořil s Bačem Harrisem, když bylo po válce, a on mi na mou otázku řekl, že on osobně nechtěl bombardovat Drážďany. Řekl, že to bylo příliš daleko pro tak málo. Válka pokračuje a Hitler lpí na své moci. S necitelnou bezohledností prohlásí na adresu trpících lidí. Jestli je válka ztracená, tak ať zahyne i národ. Jejich osud je nevyhnutelný. Není nutné brát v úvahu základy, na kterých budou lidé muset pokračovat. S 55 perutěmi vybavenými Lancastery se toto letadlo stalo základním letadlem bombardovacího letectva. Zatímco se spojenecké armády probíjejí k srdci Třetí říše, pokračují v úderech na cíle v Německu. Na rozdíl od svých obvyklých úkolů jsou Lancastery pověřeny také humanitární misí operací Mana. Několik měsíců předtím, než válka skončila, se museli vypořádat s něčím úplně jiným než se svou normální prací. Holandsko, zvláště jeho západní část, hladovělo. Týden předtím jsme bombardovali Brémy z výšky 5 kilometrů a teď jsme tady s humanitární misí a schazujeme jim všechny možné potraviny, vejce v prášku, čokolády, všechny takové věci, a to všechno místo bomb. 31 Lancasterů se zúčastnilo na operaci Mana, při které uskutečnilo celkem 3181 vzletů v 9 dnech. Byl tam na zemi takový velký bílý kříž, to bylo místo schozu. Ale když jsme letěli nad městy s tisíci a tisíci lidmi na ulicích a na polích, vykloněnými z oken, na střechách domů, a ti všichni nám mávali. Na ten pohled nikdy v životě nezapomenu. Byli na každé střeše, na každé vyvýšenině a měli povlaky polštářů, bílá prostěradla a tak. A z těch na střechách napsali: Bůh vám žehnej. To nám až vehnalo slzy do očí. To se nedá vypovědět. A při naší poslední cestě, to jsme byli právě nad mořem a bylo poledne, jsme uslyšeli v rádiu Churchilla, jak oznamuje oficiální konec války. Bezpodmínečná kapitulace, ať žije mír. Adolf Hitler. Válka v Evropě skončila. Lancastery teď slouží k repatriaci spojeneckých válečných zajatců. Byla to operace Exodus, což byla repatriace. Tito britští váleční zajatci, z nichž někteří byli v rukách nepřátel 5 let, jsou teď na cestě domů letadlem.
Vidím všechny ty muže, jejich tváře, kteří myslí na to, že se vracejí domů na své první Vánoce. Celkem bylo postaveno 7377 Lancasterů a asi 3500 jich bylo ztraceno v průběhu boje. Bojovali jsme za mír na této zemi. Je to letadlo, které bude navždy spojováno s posádkami bombardovacího letectva. Pokaždé, když se nevrátilo zpátky, znamenalo to 7 lidských životů. Naším cílem bylo, abychom tuhle válku přivedli k rychlejšímu konci. Mezi 125 tisíci letci, kteří sloužili u bombardovacího letectva za války, bylo 73 tisíc obětí. 55 573 jich bylo zabito při výkonu služby. Byl to nejvyšší poměr ztrát ze všech složek britské armády za druhé světové války. Lancastery za války byly od roku 1942 do roku 1945 hlavní útočnou zbraní v našem válečném nasazení. Jejich kontroverzní velitel složil hold těm mužům, kteří létali a bojovali v bitvách. Ve válečném úsilí se nenajde srovnatelná odvaha a odhodlání tváří v tvář takovému nebezpečí po tak dlouhou dobu. Taková oddanost nesmí být nikdy zapomenuta. Vyrobil Historii v roce 2010.